Ahoj děti, jsme na straně označené prázdným čtvercem a nyní se pustíme do třetího cvičení. Je zde jednoduché zadání přečti. Budeme číst věty. Natrénujeme tady v interaktivní cvičení rychlostí nula. Takže nám nic utíkat nebude. A pozor hned na začátku. Tady to U musím přečíst společně s tím obrázkem, jako jsme dřív četli u babičky, u táty. Jo? Tak čteme společně a dupneme si na to. U domu se pase koza. Výborně, jedna věta. Další. A zase dohromady s tím obrázkem. Společně. U stromu se, pase, ovce. A ještě ta třetí. Dohromady. U plotu se, pase, kráva. Výborně. Takže nyní si přerušíte video a zkusíte to přečíst několikrát, a nezapomeňte, Tohle čteme dohromady. U domu, u stromu, u plotu. Přerušte video a trénujte. Zase se vraťte. Výborně, tak, šlo vám to. Teď si to trošku stížíme. Na začátku každé té věty se nadechnete, aby, na, aby vám ten dech vydržel na celou větu a u té tečky vydechneme. Tak pořádný nádech. U domu se pase koza výdech. Výborně, jdeme na to. Na druhý řádek. Nádech. U stromu se pase ovce výdech. A ještě třetí řádek. Uplotu se, pase, kráva. Výborně, výdech. No a můžeme si to zkusit ještě jednou interaktivním cvičením, ale já vám už to dám rychlostí jedna. Nezapomeňte se na začátku každé věty pěkně nadechnout. U domu se pase koza. U stromu se pase ovce. U plotu se pase kráva. Výborně. Takže já si myslím, že máte toto cvičení pěkně připravené, takže byste to mohli někomu přečíst, že jo?